Jeřáb a Ciferka jsou zase na cestě. Už našli čísla 1, 2 a 3. Co je čeká dál? Crane, podívej, jaký skvělý den pro nové objevy. Souhlasím, Ciferko. A dnes se ty a já vydáme hledat něco speciálního. Co je tohle? Dnes budeme hledat něco, co jsou 4. Podívej, Ciferko, kdo se usadil na větvi. Ach, tyhle ptáci. Jsou tak roztomilí. A kolik ptáků vidíš na této větvi? 1, 2, 3, 4. 4 ptáčci. Děti, jaké je to číslo? Přesně tak, 4. Tady to je 4. Ciferko, pojďme dál. Krančík a Ciferka jedou dál. Zastaví se u malého pařezu. A kdo to leze po stéble trávy? Berušky, jak jsou krásné. Děti, pomozte Ciferke spočítat berušky. Kolik berušek tady vidíš? 1 berušek. Číslo 1. Druhá beruška. Číslo 2. Třetí beruška. Číslo 3. Čtvrtá beruška. Číslo 4. Děti, jaké je to číslo? Přesně tak, 4. Krančík a Ciferka jsou zpět na cestě a chystají se vydat se dál. Našli jsme 4 ptáčky a 4 berušky. A kolik mám kol? Jasně 4. Máte 4 kola. První kolo. Číslo 1. Číslo 2. Druhé kolo. A tady máme třetí kolo. Číslo 3. A čtvrté kolo. Děti, jaké je to číslo? Přesně tak, 4. Našli jsme 4 a zítra půjdeme hledat další číslo. Jasně, Ciferko, svět je plný čísel a my je všechna najdeme. Dejte like a přihlaste se k odběru kanálu. Děkujeme za zhlédnutí. Podívejte se na naše další videa.